Abych nezakázal komunistickou stranu, protože to jsou všechno totalitní spolky zlodějů a hážů. Zloději a háži! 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 Ale jste například odpustili člověka, jako je ten exponent, nepotřebuje aby lidé, kteří se chtěli před náma. To je porod! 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 Kdybyste neměli spadnout hubou na zem, tak tady zůstaňte a sledujte, co tak tuhle hydru nepřišla v té zemi. Pan Václav Klaus mě řekl na náměstí Václavském ve středu, když podepisoval svoji knihu, jak jsem byl chtěl zadlužil tuto zemi, že jsem prej blázen. On je zloděj! On je Vážení! Práva z televize! Práva z televize byla, že tady se dá a že se tady poprali policisty. To byla Takže vážení, média pracují tak, jak potřebují. Je města předletelí, stůj! Gaudery!